Možná dovolení přátelé, ano, máte či jaké dny byla významně bohatější na čísla, ale jsme přesto rádi, že jste všichni přišli, jak rodiče, tak tanečníci. Chápeme, že někdo už má včetnou dočku, že někdo má školní výlety a tak dále, ale myslím, že se to docela daří. Tak jdem na čaj!